Rád bych se dozvěděl, jak těžké nebo jak složité je naprojektovat například síť zvláště vysokého napětí. Od zimní školy očekávám, co jsme se nedozvěděli ve škole, ale co uvidíme v praxi. Chci zjistit, v čem spočívá problematika přenosových soustav. Na vlastní oči vidět to, co se učíme ve škole. Doufám k propojení svých teoretických znalostí s praktickou stránkou věci. Těším se na trafostanice a taky oběd. Takže dobrý den, já se jmenuji Honza Novotný. Na zdejší škole jsem maturoval v roce 1986. A chtěli bychom se vám představit a ukázat vám, že firma ČEPS je pro vás kvalitní a perspektivní zaměstnavatel. Viděl jsem to naživo a je to super. Zjistil, jak může být obrovský trafa, všechno potřebuje na provoz a co všechno ty lidi musí zvládnout. Ty bláho, to je fakt hustý. Já bych ráda, kdyby naši studenti zůstali v oboru a tato exkurze jim otevřela oči a věnovali se své profesi, protože energetika má budoucnost. U budoucnosti v energetice jsem neuvažoval, ale tato prohlídka mi otevřela nové možnosti do života. Třeba to ovlivní moje rozhodování při výběru zaměstnání. Díky ČEPS jsem začala uvažovat o kariéře v energetice.